Krištof Koc, rytíř statečný a urozený, se po vzoru jiných slavných rytířů vydal se svou družinou na cesty, aby si v dalekých zemích vydobil čest a slávu. Dostal se až k moři do Benátek, kde žasnul nad mnoha nevýdanými věcmi. Kdy se odtud vracel do vlasti, vezl sebou sbírku různých památek a cizokrajných zajímavostí, mezi nimi i malého živého krokodýla. Pod Dobržským hradem se tehdy rozkládal park, v jehož zelení se jako zrcátko v trávě leskla hladina malého rybníčku. Tam dal rytíř zřídit ohradu pro hosta z dalekých krajů a svěřil ho do péče svého služebníka Racochy, na něhož se mohl ve všem spolehnout.